Čaute lidi, dneska vás vítam u takého zas videa, premiéry. Toto video alebo premiéru natáčam v nedelu, ešte keď není školský rok a zajtra začína. Tak aby ste měli videjko do budúcna, tak vám ho čilaž natočím a videa táto premiéra je akože dneska, ve stredu akože sa to počíta. Takže príklad berte, že dneska je streda. No, ideme, už máme 7. díl World of Tanks hry, ideme natáčať teda World of Tanks 7. díl, ešte raz opakujem. A dneska si dáme starší stroje. A nakonec si dáme jednu hru z našu Škodu T45. Starší stroje mám tady. Dáme si 14 TP, alebo najprv si dáme starší verziu, to je polský tank, 10 TP a potom dáme 14 TP. World of Tanks je to, ešte raz opakujem, 7. díl, ale staré stroje. Dúfam, že ste rádi, že toto natáčam. Ešte raz dáme bitvu. Sa to musí refreshnúť. Poď. Wow. Proč to nejde? No, a třikrát vždycky to taky jde. Pichajú ma ledviny. Takže jedeme. PZ3, ne počkej. Cruiser 4, to nic. 10 TP, my jsme tady dvakrát, 10 TP. A ten Cruiser 4 bude proti nám největší hen. Lebo toto jsou staré stroje. A PZ3, ale toho ještě nemám, to je starý stroj. To jsou vzácné všetko. Říkám, že handle, dívajte na to. M3 Stuart tam je. Amax. M5 Stuart a M3 Stuart majú. M5 Stuart je trošku novší. Dáme to dole? BT2, ale to je silné. Ten je silný. Ještě jeden takový zásah a dorazíme je. Tuc, pojď ku mně. Tahle prošla přímo skrz. Big Brother. Máme je. To už dorobíme. No dobré, oni ho dorobili, no to je taky ľahké. Už majú dvoch dole. Yes. Keby ste to nevideli, ja tady mám také hen na natáčaní. Keby ste neviděli hen, koľko už ich je hen zabitých, tak máte to tady na bokoch. Na prvém a ľavém boku. Nepřítel zasažen. On mi zničil kamaráda. Tahle prošla přímo Nebo skrz. ne. To někde jinde asi. Průraz. Ten je mrtvý. Ten je dole. No, jak je ľahké. PZ35, to není, to je strašně malé. Tohle ale ne. Cruiser 4 má tady největší hen. Sport proti nám. Ještě jeden takový zásah a dorazíme je. Broja, ne? Ani se nevidí trefit. D2, to je dost silný tam. Toto. Tahle prošla přímo Na staré stroje D2 je dobrá. A Cruiser 4, co jsem předtím hrál, tyto dvě hry, 4., 5. díl jsem hrál, tak Cruiser 4, to jsem vám nerekal, že je starý stroj. Tento díl nebude Cruiser 4, to není to až tak staré, ale je to starý. zásah a je po. Bere sa do starých strojů, ten Cruiser 4. Skvělý zásah. Nepřátelský tank zničen. Máme ho posledný.
posledná je Cruiser 4K PZ. Ale, kam prcháš, more, brat můj. Trefa do černého. On mi ubere hen. 46 mi ubral. OK, Najděte další cíl. Big. Prvá hra vítězství Lohoši. T10 TP vyhrála. No, 10 TP prežil, ano. Ještě se koukneme sem, kolik jsme dostali peněz. Vyzkoumat, ale čeho vyzkoumat? Já na ten tank, aha. A jdeme si koupit hen. Hej, víte co? Oho, dobré. Takže Lago. Haha. Počkaj, koukneme sa. Je to. Hoši, je to. Je to starý stroj. Je to starý stroj, ideme na to. To sa mi asi tak počíta od najsilnejšieho po najslabší, podľa mňa. Keď to mám takto zaradené. No, ale ešte si nedáme laga, lebo to s tým ešte nevím hrát. Až keď sa vícej rozehrajú, dáme si tohoto nemeckého soldiera PZ-35, co byl proti náčil. A potom si dáme 14 TP tank. A nakonec, teda no ne, predposledná bitva bude hen s tým Lago, alebo jak sa volá, čo som zapomněl. A posledná bitva bude s naším novým tankem Škoda T45, ten mám 2 dní. A tak jsem ho dostal. Nejde, musíme refreshnout. Pojď. U hráčů ve frontě 276. Moc je hráčů, moc. Hlavně ty od, tam máte ve středu tak ty písme, jakože čísla rímské, a od V I jsou těžké tanky. Takže vidíte od 1, jakože čárka, po V ich je strašně málo, těch normálních, lehkých a středních tanků. Jediný těžký tank má tu Škodovku. Je to lidi, hej. Co vám je? Tak nic, dáme si 10 TPčko. A ještě musím... Dáme 14 TP. Kamo 322, oj. To bude dlouho trvat, lidi. Ještě raz vám opakujem. Chill to ještě natáčám v nedělu, ale dám to na středu, takže to jakoby dneska vyjde ve středu. Lebo už začíná školský rok a já chcem sa učiť a potom, keď budu mít všetko naučené, tak mám pokoj. Nemusím se dále učiť. Jakoby já neříkám, že mě do toho někdo nutí, ale sám sa pro sebe učím, tak já se naučím radšík a potom už natáčam. Hoši, to nejde. Co vám je? Je to s týmto půjde, s tím lagem. Hej, už to išlo. Už jsem to načítal. Pojďte. Pojď. Brosky. MG Fitman. No pojď. Já to stopnu, lidi. Takže nakonec jdeme s druhou hru s tím 14 TPčkem, lebo aj proti nám je 14 TP, lebo nešlo to hen s tím, že to byly preplněné hen tanky. Ten server, musel jsem refreshnout server. Já jsem, nevím, co jsem tam nerušil. A hen to je ten Lago, co jsem si včel koupil. Vidíte? Joj! Já jsem byl v tanku. Chiche. Ne, já tam nejdu. Já vím, co se tam bude dít. Bro. Pěť. Jas. To jsem já. Toto jsem já. Ale v jiném týmě. Pojď.
Ne. Kam někdo tady ubírá. Hen. Shit. Máme je. Kamo, do toho tu střílaj. Nepřítel zasažen. Zvýšíme výkon motoru. Ten je v prdeli. Kámo, my už máme jedného dole, ale oni mají už troch za takovou chvíľku. Takže čau ty lidi. Čau ty lidičky, jakože. Tak jsme se, zabili jsme se o kopec. Ale prošla přímo skrz. Ten je mrtvý, ten je dole. To jsem nezabili, jsem se dal do kopce. Já si ho zeberu ze sebou. A nemám taky těžký tank, aby se mohl. Vágo ještě žije. Můj budoucí tank, co bude v čem hrát. Takže v tento díli budu... čtyři hry a jeden nový tank. To je také tam je M7, to jsem se ani nevšiml. Nepřátelský tank. KO. A 20, ty jsi mrtvý. Komu on nemá dole hen. Aha, pojď pryč. On má moc těch štítů kolem sebe, jak jen máš ho vyupgrade, no, se M7 dá. Naša, teda. Lebo on má hen, vidíte to kolem sebe, ty také červené, to jsou no dobré. Dobré, další bitva za nama a vítězství. Chápete co? No. Jdeme na Lago, třetí předposlednou hru. Švédský tank. A zase tam vidíte, že málo je, no už je tam více těch tanků, ale bylo víc těch ťažkých. Hetzer. To je starý odstřelovač, já vím co to je, keď jsem měl starý účet a ještě jsem nenatáčel na YouTube. Tak to byl hen, já jsem ho měl toho odstřelovača. On dělá tak 300. To je velký tank. Jak mám já? Jak se volá? Čo si zapomněl toho odstřelovača? Ale kdo? A... on je tak stejně velký. No není jakože velký moc. Ale dost. Počkej, já si jdu někde Ne! Oni už zabili jedného, vidíte. To už je 4 mají. Camping. Je to very good, lebo už zabili. Tady byl strych, lebo už zabili hen, troch hen jejich. A našel len jedného. Co to takové robí? Vidíme. Ty černoch. Někdo mi neobejde. Někdo mi neobejde. Někdo, lebo tady máš. Brother, koľko bolo? M7 ešte k tomu. Do prdele. Kamo, skovaj sa. Kamo, oni zakopce, to videl. Ale prošla přímo skrz. Au! Nechaj mě! Nechaj mě! Máme poškozený Ty černoch. stav. Střela neprorazila. Kamo, jemu to nic neubírá, já mám slabý tank asi hen. Že toto jsou staré stroje, M7 má tak 20 roků. To není hen. A už je mrtvý. Už je dole, brother. A třetí hra, lidičky za nama. Staré stroje máme za sebou a posledná hra je s našou Škodou
T-45. To je nový tank. No, novší. Má 12 rokov. A ideme na něho. Tuc. Jaj. Chce sa mi chrápat. No už tady máme, my máme dvoch, oni majú Pantera, to nevyhrajeme lidi. Nedáme 4 výhry. Oni majú Pantera odstreľovača, stíhač tanku, akože. To nedáme. Ja chvíľku budu stát, alebo nebudu? Ne, nebudu. Ja musím zachraňovať Tiger Frontline. Tam my máme Tiger Frontline. Vidíme za horizontom, ale nemáme taký stav. Toto je ináč veľmi dobrá mapa. To je dobrá 316. Ale my World of Tanks 6, tento 6 díly, tak ste videli, že jsem hen ubral 350 životů jedného tankovi a zachránil se celou hru. To mě dá. To je Trigger Frontline. Jak to, že nemám brzdy? Hej. Já viděl? Neviděl mě. Brzky. Zapomněl si vyprávět. Brother. Jsi tu? Opica. On mě vidí. To je černo. On mě vidí. Už mají zastroj dole a my máme len dvoch. No, vyhráváme. Ale more, to nemusí hned. To je odstřelovač, to je také velké. Nemusíme hned tu rakety těžší jak já, more. Bereme prášku. Ale more. To je Tiger. Tuc. Kamo, ale to není fér. No, už je to fér, lebo oni zabili Pantera. Já si myslím, že vyhrajeme. Teda prohrajeme. Píčen. Kamo, ale on má 100% on má na najvyšším leveli, lebo ináč by jsem ho zdal. Brat? Zvýšíme odkaz tím. Kamo, já jsem netrefil, já jsem úplně myslel. Kamo, já to nedám. Já nedám Tigera. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Pořádný zásah. To se nemůže hýbat. Jeden z našich pásů je poškozen. Máme je. Střelec to dostal. Naše přesnost šla dolů. More, Průraz. to koľko vás jde na mě? No já jsem říkal, všetci jsme mrtví, kámo, všetci, já jsem říkal, že nevyhrajeme. Měl jsem pravdu. Nevadí, je to 3-1, takže 3 výhry, 1 prohra, nevadí lidi. Já se teda s váma loučím. Na budúce si možná koupíme nějaký tank. A zase budeme hrát na budúce. Na budúce budu zase obyčajný díl a možná, keď dostanu výplatu, Bane, objekt 260 Pike, čínský tank, krása, ale on je väčší jak můj, ne? Jo, je větší. Dobre, tak je to konec, vidíme se zase na budúce, cez víkend vyjde video a možná aj live premiéra. Cez týden moc nebude, toto len říkám, že natáčím v nedělu, takže nevím, či cez týden vyjde nějaké video, ale určitě v pátek až do neděle budu vycházet videa. Já se s váma loučím a čaute.